večer. Moskávám. To je Šarlota, to je Ondřej, můj zeď. Ten s tým bolavým chrbátom. A vy budete asi ta, co roznáší nákupy rekonvalescentkám, bezmocným. Už nie. Musela som si len odkrútiť civilný trest. Trest? Za co? Veřejné pohoršování. Taká blbosť. Tá fontána je predsa verejná, nie? No tak prečo by sme sa nemohli s babami trochu okúpať? A dá sa plávať v šatách? Asi nesmiem toľko piť. Absint pro slečnu dvojty. Pro mě taky děkuju. Ten s bolavým chrbátom. S ní probíráš můj intimní život, jo? No, chtěl jsem mi pobavit, no. Hodně jsme se nasmáli. To mě těší. Mě jednu matonku, prosím. No neblázni. Ty tady chceš zůstat? No samozřejmě. Přeci tě tady nenechám samotnýho. Ještě bys provedl nějakou volovinu, který bys pak litoval. Ta holka by mohla být tvoje vnučka. No to těžko. To bych napřed musel být něco s její babičkou. To bych si pamatoval. Ty by byla z poloviny tak hezká jako ona. A na co jí chceš asi tak zbalit? Na jaterní skvrny? No, žensky letějí na snědý typy. Když už nemyslíš na Martu, tak myslí aspoň na ten svůj tlak. Aby ti s ním mohla pěkně zacvičit. No, když doktor mě doporučil cvičit. Viděl jsi to její figuru. To je náčiní. Navíc tanečnice. Umíš si představit 3 možnosti? Neumím a ani nechci. Jo, pro mě zapomněl, ty jsi vlastně ženatý. A šťastně. A Alice taky? Co, ona si ti nějak stěžovala? No, ani nemusí. Stačí se podívat. No, nesmysl. Já jí splním, co jí na očích vidím. No, právě. Ženská přece tam musí o tebe bojovat a musí o tebe usilovat. Tak chce vedle sebe chlapa. Na nějakýho domestikovaného ňoumu. Nuda, kamaráde. Když se ženská začne nudit, je zle. A jak to tak pozoruju? Alice se nudit začíná. Proč myslíš, že ona tak tlačí na to děcko? Takže podle tebe by bylo nejlepší, kdybych jí podváděl a lhal jí jako ty Martě, jo? No, zkusit bys to mohl. Taková dobře provedená nevěra zachránila nejeden vztah. Podívej se na tu boubelku, jak se na tebe usmívá. Ta by šla, ne? No já snad špatně slyším, ty mě tady normálně přemlouváš, abych zahnul tvý vlastní dceři. No co? Děláš to pro vaše dobro. Abys měl něco překousnout. Jo tak, takže ty Martě zahýbáš čistě kvůli jejímu dobru, viď? No samozřejmě. Nejsem přece žádný sobec. Aha. No, my jsme s Martou nepřetržitě 35 let. A zdála se ti někdy nešťastná? Zase vedla. Nic si z toho nedělejte, Šarlotko. Robia tie vlasy. Padajú mi do očí. Lepšie, nie?
Mnohem lepší.